Tak to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Radek Štěpánek. Pan Radek Štěpánek, hvězda tenisu posledních týdnů. Máte velkou zásluhu na našem postupu do finále Davis Cupu. My jsme vás chutí sledovali, tady se taky podíváme na kousek toho, tak se musíte cítit výborně teďko, ne? Teďka se hvězda, miláček, milovaný. Není to tak dlouho, co říkali, že nemáte srdce a nejste vlastenec, nebo co, že jo? Kdyby neměl srdce, tak nežiju. Já vím, ne, ale říkali, že nejste ten pravý jako pro ten Davis Cup. A teď se ukázalo, prosím, tady se na to můžeme podívat, to je utkání s Chorvatskem. Tohle je vlastně už ke konci. To byl match ball. Protipohyb je určitě správná varianta. Tohle to já dělám taky někdy. Když vám ale zaskočí. Ne, když si vypínám kardiostimulátor. To nebyl match ball. Byl. Jo, to byl jeden z match ballů. Na to mám dostat studovaný, já vám to přivedu. No. To byl. Tohle to musíme říct. Tohle si taky dělám, ale vy to děláte tady po 6 hodinách hry, že? Já jsem se na to díval, pak jsem si šel vyspat a ráno jsem stalo to furt běžel. To bylo z takových, kteří třeba vyráželi z Itálie a doma ještě stihli závěr. No. A je to tady. Radek Štěpánek poráží Iva Kaku. 16-14. Já taky. Já taky mám husí kůži. Sledovali jsme po 6 hodinách. Hrál se někdy předtím takhle dlouhý závěr? Já taky. Ale na druhou stranu, já ho ani neviděl tak dlouhý zápas. Ale je to obdivuhodný a chtěl bych vám teda vystavit ohromnou poklonu, protože vydržet to i jenom fyzicky musí být něco, jak si ta motivace musí být tak silná, že člověk nevnímá ani tu. Já jsem, musím přiznat, že po 4. hodině. Tohle bych taky uměl. Ne, tohle ne. No po 4. hodině. Po 4. hodině už jsem, po 4,5 už jsem přestal vnímat 16-14. To je, bylo to jedno z nejdelších utkání vlastně sehraných v Davisově poháru. Davisově poháru vůbec, že v historii. A řekl bych, že možná jedno z mých nejdůležitějších v mý kariéře zatím. Já bych dokonce řekl, že nejdůležitější v vaší kariéře. Pro mě. Jak já sleduju vaši kariéru. Ne, tak je to obdivuhodný a úžasný a do toho teda ještě nutno přiznat, tak tohle by nám stačilo, že, jak se jmenuje, Karlovič ten hráč? Karlovič. Karlovič to je pověstný hráč svýma brutálníma servisama, že jo, který... Přesně tak. On, to je druhá věc, čím to prý bylo rekordní, že to je rekordní počet S. V zápase odehrál 79 prý. 8. Stejně 78. Jako jsem já, ročník se narodil, přesně tak. Tak takhle vypadají ty servisy, pokud jste to viděl, ten balón. Viděl jsem ho bohužel až za sebou někdy. Ne, prosím, no tohle je, ale... A není to na diskvalifikaci? To nevím, ale... Ne, to je strašné. Já si myslím, mě vždycky táta učil, že nejdůležitější v zápase je ten poslední míč. Ne, ale to mě řekněte, jaký to je pocit? Tam stojíte a kolem to takhle sviští, že jo? To je, jak když vás postaví ke zdi a střílej po vás, no. Že jo? Hmm. A má to výhodu, že člověk se nemusí namáhat po tom míru vůbec. To nemá tak cenu, namáhat jsem se chtěl a namáhal jsem se tam 6 hodin. Ne, to vím, ale po tom servisu. Tak musíte, když chcete to utkání vyhrát a vlastně je potřeba tomu soupeři ten servis sebrat a čekal jsem na to opět o 3/4 hodiny skoro. No, ale nedeprimuje vás to psychicky, jakož takový tak určitě rány, je to tam... strašně psychicky náročný, protože člověk ví, že tu šanci dostane doopravdy jenom jednu nebo dvě a musí je využít. Musí protože... je využít, že jo. Když už dá nějaký přijatelný servis, který se dá... I když dá nepřijatelný, tak v ten moment prostě vystihnou tu stranu. Tu stranu. A dát to se vlastně riskuje, ne? S takovýmhle hráčem se to hodněkrát riskuje. Hodně, že si řeknete, půjdu doleva a třeba to tam přiletí. Přesně tak. Na druhou stranu, co mě velmi imponuje na vaší hře, že vyhrajete s tím způsobem kdysi uznávanou klasiku servis volej, nebo jdete na to, já jsem taky vždycky hrál. To máte můj obdiv. Pokud jde o styl, tak jsme vyznavači oba stejného stylu. Mně trvá asi o týden díl, než se dostanu na síť, ale zase, když už tam pak jsem, tak tam pobudu. Ne, ale tak musím říct, ty vaše voleje, to je fascinující, já vím, co je volej, že jo, to je něco strašného. A dneska to ty hráči už tak moc nepěstují, nebo se pletu? Nepletete se, vlastně tenhle styl se vlastně hrál za minulý generace hodně a ještě vlastně za dob Leivra, Kudeše, všichni no, se tlačili na síť.
Samozřejmě ten tenis se posunul, je to daleko všechno rychlejší. A řežba od těch základních čar? Od základních čar, a já si myslím, že vlastně historie ta se jenom opakuje a ta už je dokázala, takže já si myslím, že ten styl je pro soupeře můj nepříjemný v tom, že už ho moc hráčů nehraje. Nehraje a on ten váš styl se liší od těch řezanic od základu, že vy změníte úplně rytmus té hry, najednou se to tam... Že jo, u mě vlastně ten soupeř neví, co přijde, jestli budeme hrát výměnu, jestli se budu tlačit k síti. Jestli bude servis volej. A to na druhou stranu to nabíhání k síti je svým způsobem velká dovednost, věc odhadu a rizika taky, že jo, proto... Určitě je to o intuici, o předvídavosti a samozřejmě o pohybu, aby tam byl člověk co nejdřív. Na druhou stranu vy zmiňujete, že velký význam pro vás vlastně měl Petr Korda, když vás začal trénovat nebo manažerovat. Začal mě vlastně na dálku, dá se říct, řídit, dával mi rady, ale ten úplně největší začátek, kdy mě vlastně to naučil, tak je tady můj táta a moje máma, kteří jsou tady v hledišti, kterým bych chtěl poděkovat za to, že vlastně mi to umožnili a tátovi, který mi dal ty základy, na kterých já jsem pak vlastně pracoval dál. No, ale já jsem kdysi Petra Kordu sledoval, když jeho trénoval jeho otec, takhle přes kurt, já jsem trénoval vedle a my jsme se s kolegou vždycky shodli, že ten Petr nemá budoucnost. Čili bylo vidět už tenkrát, že na to máme odhad. Že jsme to trefili. Ale takže ho moc ode mě pozdravujte. No ale tak on vás naučil taky psychicky nějak se s tím vypořádat? Určitě Petr mi otevřel vlastně ten obzor těch věcí, které jsou potřeba k tomu profesionálnímu, ukázal mi věci, o kterých jsem já dřív nevěděl, dal mi disciplínu, byl a je na mě stále tvrdý, stále se mě snaží posouvat dopředu a určitě tak měl v mé kariéře na mě obrovský vliv. No, na druhou stranu, tak vy jako tenisti, vy jste taková věčně jaksi propojená velká rodina, ne? Se pořád potkáváte zhruba ty samý lidi, ne? Občas se tam někdo vypracuje k vám. Určitě, my se potkáváme každý týden na těch turnajích, takže určitě ti hráči mezi sebou se znáte už na spaměť. A není to pak trošku nuda ta hra? Je to, každý den je to jiný. Každý utkání je jiný a to mě na ten se strašně baví, že to není pořád dokola to samý. Je to samozřejmě pořád ta samá hra, ale každý hráč hraje jinak a každý to utkání je člověk v jiný pohodě, v jiném rozpoložení, víc unavený, míň unavený a v každý ty situaci se s ním musí co nejlépe s ním poprat. A řekněte mi, tady jste hrál 6 hodin a druhý den jste šel na 4 hru, že? Vlastně ano. Co mezi tím děláte? Abyste se, abych musel vlastně si tam dát asi poutkání, přestávku delší. Na to není čas. Vlastně tím, že jsme to utkání měli, tak rozhráli, měli jsme 2 body vlastně hned po prvním hracím dnu, tak jsme cítili šanci a tušili to, že Karlovič asi nebude schopen moc hrát další den, což se... Tak protože... Se vymlátil těma jsama blbejma, jo? To ne, ono, když člověk takovýhle strašně dlouhý utkání prohraje, tak ta psychika jde dolů je to horší a ta ještě. Únava je třikrát nebo větší. Mnohonásobně větší než u toho, kdo vyhraje. Já razím heslo, že vítěz není nikdy unaven. To je možný. A vlastně proto se mi hrála ta 4 v sobotu tak skvěle a musel jsem vlastně projít regeneraci až vlastně do 2 hodin do rána, pak jsem usnul a připravil se na 4 různou. Jinak vaši partnerku je Nicole Vajdešová, že jo? To tady taky byla, moc Vím milá. Pozdravujte ji taky. Děkuju. Jak vy jste dlouho spolu asi? My 2,5 roku. 2,5 roku. To trošku zhoršila, že jo? Tak každý má... No ne, tak já... Nedaří se jí. Nedaří se jí. No. A předtím, jestli se nepletu, jste měl známost s paní tou, že jo? S tou, no. Jincovou? Ano. No. Jsi taky nějak zhoršila, když jste se dali. Že... Co? Vy se vždycky jako zvednete? Když Jincovou jste taky šel nahoru, že jo? Dá se to tak říct? Dá se říct, že od co jdete nahoru, tak děvčata jaksi... Nebo se pletu, já nevím. To nevím, jestli se pletete, ale... Každopádně dá se říct, vyjdete pořád nahoru. Přesně tak. No, ale tak děvčata zatím... Ale taky jsem šel dolů. Tak a jak se má Nikol s vámi, dobře? Tak já doufám, že ano. Ano, jo. A vy jste se poznali taky na turnaji, jo? Poznali jsme se na turnajích a znali jsme se i dřív. I předtím, že jo. A má to třeba, myslíte si v rámci... toho vzplanutí vliv třeba, ta hra toho partnera? Tak já si nemyslím, že hra ovlivňuje to, co k sobě lidi cítí. Jak to?
Myslíte, že kdybyste byl divák a chodil pravidelně na její zápasy, že by se vás taky oblíbila? To nevím, ale to by mě nepotkala třeba. To bychom se nepotkali. No, kdybyste seděl v první řadě a řval nadšeně, to jsem tak já. By mě vyvedli třeba. To vás vyvedli, no. No ne, tak to ne, myslíte, že ta hra na to nemá vliv, že to je spíš jak si to poznání bližší, jo? Myslím si, že jo. Ale určitě to není aspekt, který by měl ovlivňovat. No měl, to víme, no ale stane se, že jo. Tak přece jenom jsou tam muži a ženy, že jo, všichni ze stejného oboru často se potkáváte, tak to má svoji logiku, ne? Má. No a vy máte sídlo jak ve Spojených státech, tak v Česku? Ano. Takže vy když v rámci cestování... Já mám víceméně domov momentálně, když se cestuje po turnajích, tak se pohybujeme všude možně, ale když mám chvilku, tak buď trávím čas doma tady v Praze, nebo na Floridě, kde se vlastně pohybuju hlavně z tréninkových důvodů. Z tréninkových důvodů. A prosím vás, kolik vy toho tak nacestujete za rok? Máte takový odhad? Odhad nevím, ale víceméně cestujeme každý týden. Vítáme. Já vím, no, ještě letadlem dálky často, že jo? Velký co děláte dálky. V letadle pořád? To musí je odtrváš. Já mám obrovský štěstí, že jakmile zacvaknu pás, tak usnete, jo. Tak mi padají oči a jsem schopen. No tak teďka to jste vlastně před pár dny jsem se vrátil z Asie, ze Šanghaje, z turnaje. Prospal jsem z 13 hodin letu 11. No jo, tak proto vyhráváte potom. Sráváte na těch cestách dohromady v podstatě. Mě mají strašně rádi stevardky, protože žádná. Já nikdy v letadle nejím, neotravuju. Pardon, 11 hodin jste spal? Ano. Myslím si, jak to máte třeba s vylučováním? Tak vyloučím před spaním a pak vyloučím. Vy vyloučíte spaním. Před spaním a ne. Pak po 11 hodin? Třeba, a někdy i více. Prosím, byl jste s nimi na vyšetření? Nebyl. Mám dobré svěrače. A když pak... Dobře, a když pak jdete po 11 hodinách, tak jak dlouho jako, to probíhá třeba? Záleží, kolik toho vypiju předtím, než usnu. Jo, vy jste schopný se napít třeba i hodně, pak si to počká 11 hodin a pak jdete vylučovat. No to počká na mě. Prosím vás, to je pozoruhodný úkaz, ne? A to je vlastně dobrý i pro ten turnaj případně. Vy můžete hrát 5 setů a nepotřebujete přestávku. Já jsem hrál 6 a nepotřeboval jsem jí. A co chudáci soupeři, co jsou normální? Ten taky za 6 hodin nešel. No tento chudák by potil z té hrůzy, že věděl, že vy nepotřebujete. To se o vás možná ví, ne? Štěpánek nechodí, tam nejsou přestávky. Ale někdy taky jdu, nebojte. Někdy, tak to jste mě trošku plně. No ne, tak vy nalítáte tisíce, miliony kilometrů, že? Nebo 100 000. Což normální lidi unavuje vás, ne? Vy máte takovýhle dlouhospánkový nabíračky energie. Pak někam přijedete, přiletíte a jaký máte čas na to připravit se na turnaj? Tak samozřejmě, když člověk má volno před tím turnajem, tak se snaží, když přelitává kontinenty, tak se tam snaží být o 3-4 dny dřív, aby si zvykl na časový posun, na počasí, ale když třeba končí jeden turnaj v sobotu, neděli a další začíná v pondělí, tak samozřejmě toho času je daleko míň a musí se s ním vyrovnat, ale my jsme všichni zvyklí, takže už každý v tom má svůj rituál. No a teďko máme před sebou, díky vám a kolegovi Berdychovi, že jo, finále. Máte na to nějaký recept nebo přípravu nebo recept, něco speciálního? Určitě se na to budeme všichni snažit co nejlépe připravit, tak jako na každé utkání cítíme obrovskou šanci po 29 letech dojít zpátky do Česka salátovou bisu. Byl skvělý počín a já pevně věřím v to, že i když hrajeme ve Španělsku na nejoblíbenějším povrchu v jejich prostředí, tak máme síly na to se o to poprat. On se tam spekuluje, jestli bude hrát nadal nebo ne, že jo, pořád. Je to, můj osobní názor je, že bude hrát a bude v plné formě. Já si myslím to samý, ale s tím rozdílem, že ho rozflákáte. Ale to já si myslím taky, akorát jsem to neřekl na hlas. Výborně, Radek Štěpánek!